My na ty nájezdy si věříme taky, že Janko chytá výborně a kluci to mě proměňovali, takže... Ale jako samozřejmě jsme rádi, že jsme to proměnili takhle. Čím rychlejší, tím líp, jo. Nevím, že teďka ty začátky nám nějak nevycházely, ale vždycky máme to manko těch dvou gólů a teď za poslední ty vlastně tři nebo dva zápasy jsme to otočili a jsme za to rádi, no. Ale bylo by jednodušší nedostat ty dva góly a rovnou jít do vedení, jo. Zase to ukázalo tu sílu toho našeho mužstva, že i když je to o dva góly, tak nikdo nepřestává bojovat a vlastně hokej se hraje 60 minut a my můžeme jenom fanouškům slíbit, že ať se děje, co se děje, tak my těch 60 minut odmakáme naplno. Těžký soupeř, přijeli sem, hráli dobře za začátku, nevím, jestli nás nějak překvapili, my jsme se na ně připravovali, ale hráli, drželi dobře modrou čáru jejich a těžko se nám tam dostávalo přes ně a potom se dostali do vedení 2-0 a pomohly nám dneska přesilovky. No. Využili jsme tři přesilovky, což je taky hodně důležitý a pomohlo nám to k vítězství. Samozřejmě já jsem těch šancí měl hodně, nebo mám jich celkem dost a zatím bohužel mi to tam nepadá. Samozřejmě jsem z toho takovej smutnej, ale takový je někdy hokej a musím se teď, než mi to tam spadne, tak se musím snažit tomu týmu pomáhat nějak jinak než těma gólama. No, tak ještě jsem od těch mých kolegů nedostal takovou nahrávku, jako jsem jim dal já dneska. No.